Jeden mobil se mu zlobil, že musí psát SMSky, kde jsou samé třesky, plesky. Nesnášel ty věčný keci, v duchu vrčel, mluvte k věci. Nesnášel svou majitelku, která žvaní půl dne v celku, a ať říká cokoliv, pořád jenom blá, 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 blá bolí. A tak na schvál oněměl a pokoj měl. Od té ukecaný dámy koupila si mobil nový. Ten starý je ve vesmíru, atmosféra hotavý. A už jeden čudlík letí, přistál na planetě, signál tam však není. Ale čudlík není sám, našel si tam kamarády, stejný osud však též měli, čudlíky i telefony.